Deník Moje noviny. Stalo se i vám někdy, že jste těch krasnic měla úplně plné zuby, že byste třeba měla chuť vyloženě zahodit, zničit, rozšlapat? Zorka, mám na to čas, tak je to v pohodě, ale nejhorší je to před Velikonocema, protože to má ženou termíny. Ceny Vladimíra Boučka 2005-2014. Já bych vás chtěla přivítat na vernisáži výstavy, která představuje práci všech oceněných. A já bych za Slovácké muzeum chtěla jenom velmi krátce zmínit. Deník Moje noviny.